Takže čau, ahoj. Zdravím vás u dalšího traktor vlogu. Tentokrát bych vám chtěl ukázat práci z celého týdne, co já dělám. Ale nevyšlo mi to. A nebo mě to snad vyjde. Teďko mi je vlastně středa 20. května. Tak to budu natáčet do středy další. Chtěl jsem od pondělka nebo od úterka, protože jsem doufal, že Aleš si vezme na ty žita kameru hned od pondělka. Samozřejmě Aleš, aby to bylo zajímavější, tak vzal kameru až od úterka. Takže já vám budu natáčet od středy do středy každý den, co dělám. Vždycky vám něco málo řeknu. A asi tak, no. Si myslím, že moc lidí to jako takhle nedělá. Takže vlastně celý týden. Ty zase nějak zlobíš, viď? Ne pro každýho. No jo. Když na potřinace, tak přijde rozvod. Myslíš, že chlapi slaví, jo? Tak se nemusí najednou z třináctky stát vyloženě jako nešťastný čísla, abys to vypravil opak. Konečně je to tak. Jaká zrada zase. A tohle tady bude za chvilku. Ejo! Ono se mi to naklání, koukejte, co to dělá. Jo. Vidíte to, co já, jo? Asi jo, naklání se mě to na jednu stranu. Tady máme ten problém. Jdem se na to mrknout. Protože jsem předjížděl. Jo, předjížděl jsem se, jo, vlastně od se mě ucpal ekomixer. Tak jsem tam jel. Kurňa, to je pšenka. Tak jsem tam jel to vyčistit. A drbnul jsem tam o větev. A zůstal mi tam lístek. A ten lístek mi zakryl takhle ocen ke mně, ten senzor. A teď doufám, že bude premávat. Doufám, že to bylo tím. Jestli ne, tak už mě odvezou. Mám to špinavý teda. Hrozný. Dobře. Jo, tady už jsme si vlastně vysvětlovali, že takhle já pouštím automatiku. Mně se teďkom už to funguje. Jo. Ten lístek mě tam zakryl ten ultrazvukový senzor, který mě vlastně drží tu vejšku, takže ono se to takhle naklápilo. Protože si to myslelo, že tam má nějakou překážku. Ale žádná překážka tam nebyla. No já už tady něco málo mám šplichnutý. Šplichám teda Priaxor. Což je fungicid. A pak tam dávám Flordimex, to je na polehání. A dávám Rapid, což je insekticid. Takže asi tak, má to už takovou tu hnědou barvu, takovou tu houbu, plíseň, nebo jak bych to řekl. Takže proti tomuto šplíchám. Pak proti škůdcům, tím broukům. No a pak hlavně, aby nám to nelehlo, že jo, aby to posilnilo ten stonek, stéblo. Takže asi tak. Jinak v pondělí jsem ještě damoval kukuřici. Jezdil jsem s čistým damem a už jsem do toho dával ještě, vám to neřeknu, za boha bych si nespomněl. Ještě jsem do toho něco dával, aby to drželo jakoby nějaký ten dusík jakoby v tom porostu nebo v tom, no, na tom poli, nebo jak bych to řekl. Jo, takže to jsem dělal. To jsem vlastně dělal i v úterý, jsem to došplíchával a ještě jsem jel potom do kukuřic. Ta už nám, už ji máme skoro odkvetlou, už se pěkně tvoří. Otvořím, jsou skoro hotový všechny šešule. Takže v řepce jsem byl, to jsme včera stříkali s kolegou asi do 8 hodin do večera, no možná do 9 do večera, to je 42 hektarů. V té řepce je poslední dobou nějak moc živo,
Potkal jsem tam v kolejáku, co jsem viděl, dvě lišky, tři zajíce a i prasata jsem tam viděl v rohu a nakonec to završili daňci, což je pěkný, a samozřejmě srnky, srnci, to tam všechno je, takže až zase někdo bude tvrdit, že řepka je mrtvá, že tam nic není živýho, všechno mrtvý, tak lže. A nebo tomu vůbec nerozumí. Tam v řepce je poměrně dost živo, bych řekl. Tak, si to zapnem, až on to najede do toho bílého, tak to začne stříkat. Se mrknem. A teď to pomalu zajíždí, bude zajíždět do toho nepostříkám, už to prčí. No, tady to je vidět. No, jinak tenhle týden jako docela dobrý. Měl až na jeden problém, tak jsem neměl nic. To vám tam hodím fotku, co se mě stalo. Tady to oko se mě zlomilo, urval se mě závit. Dávám ho semka dolů do rohu. A to je vlastně takhle, jak je ta kulatina s tím řetízkem, že jo? Tak na jedné straně je pružina, je to takhle, kulatina, pak se to vlastně přepojuje do řetízku a ten jde přes zubené kolo a jde na šponovák a ten šponovák drží v takovém voku. No a to voko se mě z ničeho nic ulomilo, říkám, to co je, rameno se takhle oklopilo a mohl jsem jít na dílnu, no. Ale naštěstí voko tam bylo. Tak jsme to rychle opravili, vyměnili jsme to a mohl jsem frčet dál, abych to dodělal, protože toho teď po těch deštích je toho nastříkání dost. Je toho hodně. Hlavně teď dost proti plevelu a proti těm fuj tajblům brouku. Že toho je toho fakt dost, když už těž bych měl se zdanem. Něčím do brambor, vidíme, co bude. No, jak říkám, no, tenhle chtěl bych vám natočit celý týden, co já dělám. Nejenom vlastně jeden den stříkání, chtěl bych celý týden. Hned na začátek, to nemusím pak na to myslet, vám chci poděkovat za celý, za nás všechny tři, za nás tři. Lépe řečeno, za jednu záleže až za mě, že nás podporujete. Jenda vlastně vydal už vlog z vrtání, to se vám líbilo. Mně se to taky líbilo, je to něco strašně zajímavého pro mě. Věc neznámá a rád se něco dozvím, podívám. Jsem rád, že máte zájem o samolepky ještě stále, ještě jich tam pár máme. K 2000 máme vymyšleno taky něco, že bychom vymysleli zadarmo samozřejmě a pak bychom to ani prodávali, se taky nechte asi překvapit, bude to s omezeném množství, ale to se všechno časem podle mě dozvíte se to 100%, až se dosáhne těch 2000 odběru. Je to úplně pecká, protože ve finále před měsícem a něco jsme měli 200 odběrů. Máme 2000 odběrů, je to fakt mazec. Jsme fakt rádi, že nám to lajkujete, komentujete, odebíráte, píšete nám vlastně i na Facebook, Instagram, co byste chtěli natočit a tak dál. To se nám líbí. Takže dneska jsme si natočili tady postřik pšenice, ještě pak potom půjdu stříhat, no to ještě brzo. Postříhaný už konečně jsem po té karanténě. Jsem byl jak Hagrid, to byl hrozný. Všude, to je nejhorší. Ale tak už jsem to schodil, může začít léto. Nic, já pak půjdu ještě stříkat srhu. Dávám do toho močovinu. A vlastně to je všechno, jo, jenom močovinu. A mám toho asi 41 hektarů plus 16 hektarů tady v Čejově, tý srhy. A to mám na dnešek,
uvidíme, co nám vymyslí zítra. Já se teďkom rozloučím a uvidíme se zítra. Takže zatím. Takže dneska máme čtvrtek. Včera se mě zdárně povedlo bez defektu dokončit postřik té střehy pšenice. Chtěl jsem to ještě vyčistit, ale prdnul jsem se na to, už jsem šel domů. Dneska by nás měla čekat peluška. Myslím, že říkal peluška a ještě něco povídal. Ale teď jsem na to zapomněl, no já si to dojedu. Dojedu trošku očistit nádrž. A pak se vám asi vozvu, až budu vidět teda, co se bude a nebude šplíchat, jo, takže za chvilku se vám vozvu. It's alright to let you go. Tak, jsem zpět. Jste si mohli všimnout, ještě jsem to musel vyčistit, dával jsem vám tam střih jeden krátkej, jak já jenom, když mi agronom řekne, tak v rychlosti jenom tak lehce řekne vyčistit to, tak si tam napustím vodu, mám tam, já vám to ukážu, to bude jednodušší. Řekne vyčistit to, já to přepnu si na ekomixer, napustím si tam vodu, pročistím si tady tímhle spodní trysku, tady voplach nádrže a vevnitř trysku na voplach jak výplach kanistru, pak to přepnu sem, to je vlastně míchání v nádrži, to jsou ty trysky, jak jsem už říkal v jednom vlogu, a pak je voplach nádrže a pak je postřik, tak to tím někde vyšplíchnu nebo to vypustím, tam do nádrže máme. Tak. Jinak, jdem teda stříkat hrách. Máme tady vlastně hrách s pocelem trávy tady a je v tom plevel, takže to budeme brát selektivním herbicidem, aby nám to plevel neudusil zbytečně. Myslím, že je tady peluška, mám takový pocit, jo, je. Peluška, máme tady toho celých 15 hektarů. Si myslím. Celých 15 asi. No, 14,22 by tady mělo být, jo, je to vlastně teďkom hrách jakoby na krmení do jámy. Nevím, kam ho budou chtít dávat, ale s tím podsevem. Vlastně sklidí se teďkom hrášek, dá se do jámy a příští rok tady bude tráva na semeno. Myslím si, že tady je jílek, nechci kecat, si fakt nejsem jistý. No nic, my pomalu začnem. Natlakujem si, jak už jsem ukazoval, cvaknem si to zpátky, dáme si automatiku, ramena vyjedou. Tady si nacvakáme navigaci, jo. Říká, ale už to taky říkám, jo. Jo, dáme si identický rozměr, cvakneme si, navigaci máme načetlou, tady to mám přecvaklý na manuál zatím, šplíchalo, dáme si kvaltík, zvýšíme si otáčky, já se teď budu muset vypnout trysky, protože tady je takový debilní tvar, tak aby to zbytečně nešlo na
Ty hajzlíku, fuj table, fuj, ty seš nic. Aby to zbytečně nešlo do té kukuřice. Objedem si to, jo, teď vlastně tady se nemá nikomu čeho chytit, tak se tak nějak chytám podle setí. Je špatně vidět. Že já si to objedu si to, potom si to vlastně uzavřu si hranici a budu to praskat rovno někde nějak. Tak. Že stříkáme selektivním herbicidem, jsem vám říkal, v tom bodlák. Všelijakej teďkom sejraj, tady ho moc není, ale nějaký sejraj v tom je. No. Fuj tady. A mě se nějak zbláznilo GoPro. No takže objedu si to, uzavřu si to, nabouchám to, dneska brzo domů konečně. Pak teda ještě jdu na kukuřici. Ještě tam budu něco prát. To nevím ani co. Mám toho asi taky 15 hektarů, takže dneska to je takový docela na pohodu. Jak by řekl odborník, na klid. Dneska jedu na klid, takže je to pohoda. Snad se mi dneska bude dařit, se mi nic nevysere. Včera se mi teda taky nic nevysralo. Stihnul jsem si trošku vyčistit tady v traktoru. Decánko. Asi tak. No jsem zvědavý, jestli tenhle typ vlogu se vám bude líbit. Že je to celkem něco novýho, abych natáčel jakoby celý svůj týden, každý den, co dělám, kousek. Nechci zase natáčet moc, aby to nebylo moc dlouhý zbytečně. Protože pak už je to celkem nuda. Takže asi tak. Takže já tohle došplíchnu, pak jedu na kukuřici. Na čirok správně, máme v tom i slunečnici, o tom si ještě tak můžem říct potom někdy, až to budu stříkat v květu, slunečnici, kukuřici vlastně budu stříkat, no ještě tak dvakrát, třikrát si myslím, že již plícha půjdu, no uvidíme. Takže se uvidíme zítra je pátek, tak snad nebudeme mít moc práce, takže zatím. Takže čau. Ahoj, zdravím, nebo zdravím, pokračujem v týdenní sérii, dneska se vám ozývám trošku pozdějiš, protože a poněvadž dneska stříkám brambory, sami asi vidíte, a to mě hrozně nebaví, tak já tady spočítám, 1, 2, 3, 4, 5, jedu. Tam je tady GPSku, to je moje GPSka. Jo. Já jsem si to vyčistil. Musím si postříkovat, protože jsem stříkal herbicid. Dneska taky střídám herbicid, ale... Chlapci, jde. Já si pamatuju, který to byl. No, takže jak jste si všimli, stříkám teda brambory. Já už jsem si teda vyčistil postřikovač. Čistil jsem si postřikovač asi dvakrát, takže vystříknu. A dojel jsem si napustit tentokrát vodu do Litochve, protože se musí dávat úplně čistá voda, že jsem si bral z hydrantu tentokrát. Do toho tam namíchávám nějaký herbicidy proti plevelům. Na ně musí přijít čistá voda. Už jsem jednou s tím herbicidem vlastně jezdil po výdrolu, myslím, výdrolu. A to, když jsem začínal, tak jsem hyperaktivně dojel pro vodu z rybníka a ono to vůbec neúčinkovalo, takže vlastně ten postřik úplně zahozený peníze, že jo. Takže jsem tam viděl, že tam je napsaný, tak jsem řekl, že
musíme brát čistou vodu. Takže beru čistou vodu, jezdím si do Litochle, pak jedu na statek si pro postřik a pak jedu semka na rozkoš na brambory. Jinak zmíchání vám sem dám video. Dám vám ho teďko a řekneme si o tom něco víc. It's so hard to let you go. Video jste zkoukli, pokusil jsem se ho trošku zrychlit, snad to bude dobrý. Jo, dávám tam 25 něčeho, 25 něčeho a 10 něčeho. Měly by to být všechno herbicid, já jsem to neskoumal. Je to Roxil, Promar a Tartan, a myslím, že si to přečtu, jo. Takže to jsem tam dával. Ten Roxil nebo Promar, teď se nejsem jistý, jak jste viděli, tak ten prostě nešel rozředit pořádně, furt se mi tam usazovalo na spodku něco, takže jsem s tím musel míchat. Zase na tom zrychlím, nevím, jestli bude vidět, ale asi jo. Takže to bylo takový naprd, už ani vlastně ten mixér to nezvládal. Takže počítáme navigaci 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, tady je. Tak se najedeme a on začne nám to do toho bílíza zalézat, tak se začnou spouštět. Dneska tady máme kolíček. Tak, a můžeme prčet. No, tady to je celkem dobře osázený, že nemusím skládat rameno. Pěkně mi to vychází, že si to můžu objet kolem dokola. Jsou tady názory takový, že co nejvíc do krajů, ale říkám, proč sázet co nejvíc do krajů, když my máme nějakých 20 hektarů brambor a děláme, kdybychom jich měli 100 nebo 200, využívat co nejvíc to pole. Tak se to obseje nějakou plodinou a pro mě to je jednodušší, že to nemusím skládat, rozkládat jak blbec, netrpí tím postřikovač, pro mě je úplně super a konečně mě to stříkání brambor trošku i baví. Minulý rok to bylo úplně naprd narejhovaný,
vlastně, když to řeknu i zasázený, potom bylo to strašně do kraje, pak tam byla kukuřice, takže já jsem musel, vlastně byla cesta, že jo, soubrat brambor a za tou cestou byla kukuřice, že jsem to musel skládat furt jak odsaz, zdržování, úplně zbytečný. Říkám, kdyby se měli těch brambor fakt strašných hektarů, ale máme fakt teďkom asi, se sám teď nevíme, je tady celková výměra 22, ale bude jich méně, bude jich 20, si myslím, že ani ne. Takže asi tak. Takže teďkom je to úplně super, v klidu jsem si to mohl obět, nejsou tady žádný moc velký klíny. Paráda, jsem fakt teďkom jsem spokojený. Jinak, no tamhle jsou nějaký brzálisti. Jinak teda, něco jsem vám chtěl říct, jo, včera jsem čistil klimatizaci, protože a poněvadž, vždycky když jsem přepnul tady ze studeného na teplou, tak mě to smrdělo. Tak mě tady koupili dezinfekci do toho, takže jsem to propral přes ten výparník. Výparník do všech tady výdechů na vzduch, jsem to propral a je to lepší. Vlastně o 100% je to lepší. Ještě oni prodávají, a jsem to vypnul moc brzo, ještě prodávají. Prodávají takovou ampulku, vlastně taky spray, že jo. A to si sem dát, pustíte, dáte to semka na zem, necháte cirkulovat bez klimatizace, vyplí, že jo. Vyplí klimatizace, necháte cirkulovat a ono vám to tady vovoní, nepotřebujeme tolik stromečků vonek a tak dál, že jo. To jsem včera akorát si udělal, nestihl jsem to natočit, spěchal domů, dneska je pátek, doděláme brambory a povalíme dom, ještě s Alešem dojedeme na jímku, dojedem na tu jímku a pomažem domů, budeme brzo doma, takže pokud teoreticky o víkendu bude pršet, takže bych neměl jít do práce, takže se uvidíme v pondělí, budu to točit do středy a snad i co nejdřív vydám. Takže se uvidíme v pondělí, nebo možná o víkendu, ale uvidíme. Možná tady budu něco na tom ladit, co mě přišlo z kamionáku.cz, takže bychom na to mohli mrknout, to bych vám mohl natočit možná v sobotu, takže zatím se mějte. Takže, máme pondělí 25. května. V sobotu jsem nic nedělal, v neděli taky ne. Ale dneska potřebuji vypřáhnout postřikovač. Měl jsem jít na hnoje, ale jelikož jak jsme v pátek spolu stříkali v brambory, tak se mi tady z téhle strany pravý od kola vozívalo takový jakoby nepravidelný drhnutí něčeho. Takže na to dojde mrknout asi s kolegou z dílny. Asi bude mít chvilku. Já si myslím, že by to mohlo být ložisko na náboji. V tom lepším případě doufám teda, no, takže uvidíme. Takže já vypřáhnu postřikovač, dáme si to na dílnu, jestli se s tím kolega projede, aby si to poslech. A uvidíme, no. No, přes víkend nám pěkně zapršelo, takže brambory jsou spláchlí. Takže co jsme si prasně najížděli v pátek, tak můžeme najíždět znova, můžeme znova začít počítat. Takže jako super. Takže tak, no. Nic, vypřáhneme postřikovač a pak se mrknem, asi něco natočím na dílně. Zašvihaný teda fest.
myslím si, že to ani ten týden, jakoby co jsem chtěl natáčet, tak natáčet nebudu, protože nebude co natáčet. Protože teďkom, když je chvilka čas, tak natočím tohleto, tuhletu opravu, jestli se nám to podaří. Takže já jdu na dílnu a za chvilku se nám ozvu. A když tak něco natočíme i na dílně. Tak zatím. Říkal, že už mi tady něco mlátí na pravý straně, tak to bylo nakonec na levý straně. Měl jsem tam vypadlej šroub ze závaží a povolilo se, mlátilo to. Shodou okolností já jsem koukal v pátek na pravý kolo. To bylo dobrý, protože to šlo jakoby odsaď. Ale pak jsme otevřeli tady s kolegou z dílny okno a bylo to úplně krásně slyšet, že to jde z levý strany. A bylo závaží rozbitý. Nebo rozbitý, povolený, že jo. Vlastně se mi povolili. Tady jsem ztratil vlastně tenhle ten šroub. Jsem ztratil. Celý se to kinklalo, vlastně se i ty šrouby povolili. Co jste mohli vidět v tom zrychleném záběru, co jsem vám ten dával. Jsme to dělali na dílně se šikovným kolegou. Takže si tak. No, dneska nám stále prší. Stále a neustále. Tak teď jdem s Alešem na Jatka vyvíjet týmku. Takže to dneska bude tak nějak všechno a uvidíme, co nás čeká zítra. Takže zítra se vám ozvu. A vlastně ve středu budu natáčet už naposled a pak se to pokusím co nejdřív vydat. Takže zatím uvidíme se zítra. Tak, máme tu úterý. Poslední den natáčení týdenního, nevím, jak bych to řekl, týdenního vlogu prostě řeknu. Protože zítra už nebudu natáčet se mě, že by se mi nechtělo, ale už takhle toho mám celkem plný zuby. Takže dneska ještě něco natočím, zrovna jsme začali dělat hnoje. Takže natočím
natočím tady jenom kousek z hnoju. Co si řekneme ještě o včerejšku, co se dělo, nedělo. A potom vám ukážu konečně taky ty věci, co jsem si objednal z kamionáku. To je docela zajímavý, hlavně celkem kvalitní. Objednával jsem si borduru, koule na volant, pak voní kostičky, taková ptákovina, ale hlavně ta bordura byla sice taková dražší, protože jsem měl, jednou jsem měl takovou neoriginální, takový zajímavý materiál. Tady jako za ty peníze to pěkný materiál, věřím tomu, že to bude úplně úžasný na údržbu, protože je to takový lesklej, nebude se na tom moc držet prach, a když, tak to jenom setřu podle mě. Pak jsem se objednával popy, což asi všichni znáte, je to vlastně ta nádobka s voňavkou a vlastně je pod to podsvícení, takže se to na to dá a vlastně svítí to barvou, jakou chci, můžu si tam vybrat barvu, můžu si ji stlumit, zesílit, jak, aby to svítilo, je to zapojený do zapalovače, já to mám teda do USBčka, že ho zapalováš, ale USB, takže to si potom můžem ukázat. Teď se mrkneme ještě, co teda vyhrnuje. Dneska jezdím s tím Grand Suprem. Vyhrnujem tady v porodně. Máme to se škrabuje z krmení. Jak divej. Takže vyhrnem tuhle porodu na stademí slámou ze stohu. No a povalíme dneska dom. Aby to mohlo být rychlý. To je uražený skudek. Žebříčku. No závaží. Jsme včera kolegou z dílny spravili, tak snad to nebude už konečně mlátit. Vše dobře. Taky, co si hned myslel, hned jsem to viděl v černých barvách, že bude ložisko na náboji, nebo v našem případě rozvodovka, převodovka. To naštěstí dopadlo dobře. Mohl jsem se na to podívat hned. Mě nenapadlo. Jsem to slyšel tady z pravý strany, tak jsem řešil pravou stranu, a to byla levá strana, ale to je jedno. Vyřešili jsme to, opravili jsme to, jsem za to rád. No já se s vámi teďkom rozloučím. Pak teda se vám ozvu a kouknem na ty věci. Je tam pro vás takový malý překvapení. Teoreticky byste měli dostat slevu, ale nechte se překvapit, vám řeknu, až se uvidíme za chvilku. Takže já to jdu odvíst a pak se vám ozvu a mrknem na ty věci. Tak. Si tady něco málo ukážem teda z toho, co jsem si objednával, mám to teda teďkom do novýho traktoru. Protože jsem si tady objednal takhle samolepku, to lepení zeměř, chtěl bych to dát takhle na dveře. John Deere, chtěl jsem vlastně jenom tohleto mě jako bonus. Dali ještě takhle na prostředek znak. Říkám, je to nalepení zeměř, takže já tu vezmu, takhle to nalepím zeměř, že samolepky. A pak tady tu borduru. To je fakt dobrý materiál, jako to se mi strašně líbí. Jo, a já jediný, co potom budu muset, tak ji asi zakrátit, ale ještě uvidím, tak založit ji, aby byla menší. Ale to ještě nevím, to se uvidí, ale hlavně se mi líbí ten matroš. Materiál je fakt pěkný. Je to sice trošku dražší, ale není to zas tak hrozný. To je fakt dobrý. Bordura.
Pak jsem tady vlastně objednával tuhle vůni. Je to popy. Co tomu říká. Jo. Ještě nerozbalený. Se vezme borbíčku, je se to. Podendá se zátka. Jo, to tady se s tím reguluje, potom ta vůně někde, jo, takhle. Zavřený, otevřený. Potom vlastně ještě tohleto podsvícení. Jo, takhle se to na to dá. Tady je ovládání. Tím se dává, mění se světlo, barva světla a pak jak moc hodně to svítí, jestli chcete málo nebo hodně. Tím se to dá tlumit, je to normálně na USB, já to mám na USBčko, dělají to i do zapalovače. Takže super. Voní to pěkně, pořád Aleš to má teď, jsem to objednal, tak to Aleš zkoušel do děči, má to i s tím podsvícením, to vám když tak může ukázat on ve vlogu, že to je popy. Vrátím zpátky do krabičky, říkám, jako fakt super. Hlavně kamionák.cz si myslím, že toho je hlavní prodejce, toho Grace Made Popy. Pak tady mám kouli biliardovou, to mám na volant, taky do nového traktoru. To se mi taky líbí. Pak kostky vanelkový. Taky samozřejmě do nového traktoru a to je vlastně všechno. Já jsem chtěl hlavně tu borduru a tu popinu. A nechtěl jsem objednal jenom to samotný, tak jsem si objednal ještě ty samolepky na ty dveře. Tu samolepku na ty pravý levý dveře a tohle dám vlastně za tu do tu prostřední samolepku dám za tu borduru. Nebude vidět, bude vidět pěkně zvenku. Vítálo! Ty potom představíš tu popinu v děčím. Jak to svítí a jak to voní, tak já mu za chvilku předám slovo ještě. A každopádně dám vám ještě do pravýho rohu tady, vám dám nápis Traktor 10 a to když na kamionák.cz objednáte, zadáte do poznámek Traktor 10, tak budete mít slevu. Budete to mít i v popisku, takže vždycky, když zadáte Traktor 10, tak budete mít slevu na nákup na kamionák.cz. Takže když dokoukáte tohle video, mrkněte do popisku, je tam stránka znovu kamionák.cz. Možná vám tam dám i odkazy na tyhle ty věci, jestli budete chtít. Ale asi jo, asi je tam dám, nebo si je najdete na těch stránkách. Jako je to docela dobrý truck shop. Mně osobně se líbí, protože já na tyhle ty píčovinky prostě jsem na to ujetej. A hlavně člověk to chce mít trošku pěkně, tak když to bude nový, tak to bude super. Takže asi tak. Potom budeme objednávat kobereček ještě. Asi do traktoru, ale to až tady bude, doví, jestli nějaký bude, takže si tak. Tohle jsem chtěl představit, že se mi to líbilo, tam se musím se vám pochlubit. No, takže jestli Aleš vám potom ukáže to ve vlogu svým, tu popinku, nebo jestli to dá potom semka, uvidíme. Každopádně já se s vámi rozloučím. John Deere se s váma taky rozloučí a uvidíme se u dalšího vlogu, tenhle ten týdenní ukončuju, zítra už je středa, chtěl jsem natáčet i ve středu, ale nebudu, protože se nic moc dít nebude, radši už si to nastříhám a pokusím se to co nejdřív vydat, hlavně teď bych byl rád, kdybyste mě napsali, jak se vám to líbilo, tenhle ten týdenní, jakoby celý týden být se mnou, každý den natáčet něco. Vy jste viděli, co tady opravdu ten celý týden dělám. Takže tak. Takže se mějte a u dalšího Traktor vlogu se uvidíme. Mějte se, ahoj.